дерево пускає коріння, всередині тебе його гілля вигналось гору. Ve čtvrtek 6. února se v kinosále Jitřenky konalo hvězdné vyhlášení vítězů literární soutěže pořádané Městskou knihovnou Semily. Mladí autoři nosili a posílali svá díla do knihovny již od října a nakonec se sešlo úctyhodných 65 prací. Pětičlenná odborná porota je vyhodnotila ve čtyřech věkových kategoriích. Zvláštní kategorií pak byly básně. Zatímco mladší děti psali převážně o svých zážitcích a o domácích mazlíčcích, starší autoři spíše popustili uzdu své fantazii. Spoustu příběhů začíná byl jednou jeden. A právě proto tím nezačnu. Co se takhle přesunout přímo do děje? Tak tedy. Maminka práskla dveřmi a vstoupila do malého bytu. Za stolem seděl Tom a psal si domácí úkoly. Tome, máš tu dopis? Prohodila vesele maminka a podala Tomovi obálku. Poté odešla do kuchyně vařit večeři. Pršelo, venku byla mlha a divný puch visel ve vzduchu. Ale přesto všechno dokázala být maminka radostná a v plné síle. Tom opatrně otevřel obálku a vyndal podivný zažloutý papír. Patronkou literární soutěže se stala starostka Lena Mlejnková, která na slavnostním vyhlášení ve své řeči prozradila, že knihy jsou její velká vášeň. Slavnostní atmosféru navodili Katarín Sochaň a Barbora Voleská s pěvem v doprovodu kytary. Vítězové obdrželi poukazy do knihkupectví a drobné dárky od města Semily. Všichni soutěžící si odnesli osobitou záložku se svým jménem a pro hosty připravili knihovnice domácí pohoštění v předsálí kina. A kam bychom se chtěli s dalším ročníkem posunout? Rádi bychom, aby se do literární soutěže neváhali přihlásit také dospělí.